Tak, nevěsto, připravená? Jo! 5, 4, 3, 2, 1... Ne, počkej, to jsme si jenom zkusili. Mě napadlo takhle. Myslíte si, že je tam nějaká, která by si to zasloužila? Fakt? Tak to můžeme zkusit, ne? Tak schválně předejte kytku, kde si myslíte, že to je pravděpodobnost. 3, 2, 1, teď! DJ Martin Bláha. Svatby, narozeniny, večírek. Jsem s vámi všude.